Plzeň jsme vykouřili, koho tam máme dál? Liberec a Mladou Boleslav. Chceme další skalpy. Proti Slovanu Liberec nastoupí fotbalisté z Brojovky Brno už v neděli 8. listopadu od 18 hodin na Srbské. Fanzóna startuje už v 16 hodin. Vstupenka platí i na další domácí utkání proti Mladé Boleslavi. Tak přijďte, protože diváky z Brojovka potřebuje. To jsou zvědavé, kolik dondy brněnských apačů.